Čau. Dneska jdeme za Sancem předat mu konečně pohár za první místo v PUBG Mobile lize. Tak jo, sedáme do auta a jdem, uvidíme se tam. Čau, tak jsme zpět. Konečně tady mám Sance. Zdravíčko. Konečně můžeme předat pohár za první místo v rámci PUBG ligy, takže já si tady vezmu pohár. Konečně vidíte i Sance live. Takže, Sanci, předávám ti pohár. Děkuji. Samozřejmě chci ti pogratulovat k prvnímu místu. Děkuji. Dobrá práce. Mm-hmm. Ještě mám pro tebe připravený i medaily. Mám si ji rovnou nasadit. Můžeš si ji rovnou nasadit. Dobře, rovnou si nasadím. Aby hnedka promo. Hnedka jo? Promo. Počkej, do té. Do druhé straně. Tady, prodych se. Promo. Sanci, jak se ti vůbec líbila ta liga? Mně osobně se liga s nárem nelíbila, že to bylo krásně udělané a to by bylo asi i dostatek týmů, který vydrželi do konce a jsem rád, že to skončilo tak, jak to skončilo a lidi se na tom nevyprdli. Od ledna bychom měli mít nějaký ty special novinky, samozřejmě uvidíme, co bude. Sans samozřejmě v rámci admin ligy zůstává stále ve funkci. Ve funkci, bude nám nadále pomáhat. Já Sancovi ještě jednou pogratuluju. Děkuji. A snad se uvidíme v lednu na dalším turnaji. Snad jo. A doufám, že vy lidi taky přijdete. Díky.